za takový krásný úvod a než do toho skočíme, tak Jani Vychroňová, teď myslím, to tady s těma 3 Janama na kolu bude veselý dneska. Chceš říct něco na úvod ještě za sebe, než se pustíme do toho celého povídání? Já asi jenom děkuju za příležitost, že jsme s Jančou taky Těkalovou vymýšleli ty relevantní témata a flexibilita je téma, který si myslím, že se stane takovým jako DNA každé firmy, pokud ta firma bude chtít být úspěšná na trhu práce, protože ten hlad po flexibilitě vnímáme čím dál tím větší a už to asi ani nebude, nechci to už nazývat nějakým trendem, já si myslím, že fakt to bude wow a teď je jenom na každé firmě, jak rychle a jakým způsobem to uchopí. Takže jsem dneska ráda, že můžu nasdílet tu best practice a zároveň i, že tady máme mezi sebou Zdenku, protože nám i v tom výrazně pomohli, jak se k tomu později dostaneme. Tak je to Zdeni tvoje na ten obecný úvod a já pak nasdílím, co jsme udělali ve Vodafonu pro inspiraci. Super. Bezva, děkuju. Tak jo. Tak jo, už tady padlo, že už před 7 lety jsme se sešli s Jančou. V podstatě téma flexibility je moje téma plus mojí kolegyně Jany Špačkový plus celého našeho dnes už skoro 20hlavýho týmu. Je to jediný téma, takže já o něm opravdu dovedu povídat velmi dlouho. A když dostanu zadání, máš 20 minut, tak já něco vyberu, ale jako hodně se těším na ty otázky potom, jo, takže mám tady nějaký intro, ale v podstatě vězte, že máte volnou ruku doptat se na cokoliv poté, až tady odříkáme vlastně to, co máme pro vás připravené. Já myslím, že to, co je hodně důležité jako za mě říct, takže není jedna flexibilita. Jo? Stejně tak, jako není jedna diverzita a tak dále, to pro vás nebude asi nic novýho, ale když mi někdo řekne, jako jak máme ten home office u nás nastavit, jestli 2 dny, nebo 3 dny, nebo 4, nebo vůbec, tak na tyhle ty otázky já nemám odpověď, protože to, jak to děláme my, tak vždycky stavíme na míru firmy. Jo? Máme jednoznačný nějaký jako standardní postupy, to 100% máme, aby jsme byli efektivní, ať už je to flexset, nastavení flexibility za celou firmu, team set, nastavení pravidel v týmu, což je velmi často zásadní, dávat prostor týmům pro nějaký specifika. Máme celkem vyvinutý analytický nástroje FlexCheck, jak vlastně měřit, jak tu potřebu flexibility ve firmě, což je všude jindy, tak ale i tu efektivitu, jak zrovna tam funguje spolupráce, komunikace, performance, ale i vlastně spokojenost v rámci nastavení nějakého flexibilního setupu. A máme celkem zásadní rozvojové programy, protože je hodně důležitý vlastně pochopit to, že pokud my chceme tu firmu nejenom jako ala zavést flexibilitu, ale zároveň ji vybalancovat s nějakým jako well-beingem a především s udržitelným, dlouhodobým a ideálně rostoucím výkonem, tak se musíme v tom flexibilním prostředí taky jako naučit nově pracovat. Jo? Manažeři musí fungovat jinak a každý z nás musí nějak fungovat jinak. Takže různý témata rozvoje na osobní produktivitu a tak jsou celkem zásadní. Takže omlouvám se za trochu teorie na startu, ale je prostě nezbytný nějak se sladit na těch základních termínech, protože slovo flexibilita je hodně často zvláštně vnímaný různýma lidma různě a jenom chci nabídnout, jak ji vnímáme my. My prostě s ní pracujeme jako s možností efektivní volby. Jo? Za nás dát firmě, dát lidem flexibilitu znamená dát jim možnosti volby. A my pracujeme se 4 variantami. Jednak je to flexibilita místa, takže home office, práce odkudkoliv na dálku a tak dále. Pak je to flexibilita času. A sem patří samozřejmě různé flexibilní směnování, různá flexibilní pracovní doba nebo samoplánování směn. Pak je to flexibilita množství práce, sem samozřejmě spadají částečné úvazky, sdílená pracovní místa a tak dále. A pak je to ještě flexibilita formy spolupráce. Jo, tak samozřejmě všichni známe standardní smlouvu HPP a pak jich je spousta dalších. A na každé firmě záleží vlastně, jaký formy, jak jako barevný mix těch možností volby svým lidem chce nabídnout. Ano, jak už zmínila Janča, po covidu samozřejmě se velmi rozrostla ta flexibilita místa. Flexibilita času je svým způsobem jako taky už na vzestupu.
A ten projekt Vodafonu, o kterém budeme mluvit, tak je hodně o té flexibilitě množství, takže o těch částečných úvazcích. To, co vlastně já chci ukázat, tak jsou nějaký konkrétní projekty a pak trošičku k té metodice, pokud vás to bude zajímat, tak do toho samozřejmě můžeme vklouznout. Ale asi to nejzásadnější na startu je říct, že my vždycky jdeme do toho projektu s nějakým jako jasným cílem, co vlastně tím chce ta daná firma dosáhnout zavedením flexibility, co je pro ní to zásadní. Jestli je to cíl, ať už je to třeba snížení turnoveru, růst loyalty, zlepšení employer brandu a tak dále, snížení nákladů. Může to být naprosto cokoliv, ale jako dost zásadní do toho projektu s jasně pojmenovaným cílem. A pak vlastně měříme, jak se nám daří toho cíle dosáhnout. A tady uvidíte nějaký klienty, ono už se tady to je nějaký seznam docela starý, teďko na to koukám, jsou tam nějaký nový. A vlastně máme radost, že se nám pak na konci podaří zjistit, jestli jsme teda ten cíl splnili a tady máte nějaké ukázky čísel, kde se to velmi hezky podařilo. Jo, takže ano, existuje firma, kde pomocí flexibility došlo ke snížení fluktuace o 86%. Jo, ano, existuje. Tohle to jsou reální firmy, reální čísla, které tady můžete vidět. Chci ukázat pár takových vlajkových projektů. Jeden byl v Albertu, kde jsme vlastně pomáhali nastavit postcovidový vůbec nastavení home officeu. Vycházeli jsme z těch našich analytik, z FlexChecků, udělali jsme několik strategických workshopů s top managementem a v momentě, kdy jako došlo tam k té interní shodě, jak chceme fungovat, tak jsme vlastně pomáhali stavět interní komunikaci, trénovali jsme business partnery, jak vlastně s tou flexibilitou fungovat a zároveň jsme designovali různé rozvojové programy pro manažery a pro týmy, jak vlastně v tom prostředí se efektivně řídit. Další zajímavý klient byla Fortuna Entertainment Group, který možná jste zaznamenali, že se stěhovali do té krásné nové budovy na Churchillově náměstí. A tam vlastně kromě toho nastavení flexibilního fungování, na které jsme mimochodem použili něco, čemu říkáme flexiprofily, že vlastně z té společnosti jsme pomohli nadizajnovat, jaké možnosti flexibility, jaké profily vlastně nastaví, které si pak zaměstnanci budou moci zvolit podle charakteru jejich práce a jejich osobních potřeb. Takže jsme tam vlastně dělali tuhletu konzultingovou část dohromady vlastně s redefinicí kompetenčního modelu manažerského, do kterého jsme nějakým způsobem injektovali kompetenci vést v hybridním prostředí a zase na něj nasedl poměrně rozsáhlý trénink manažerský pomocí jednak jako onlineových tréninků, jednak e-learningu a poměrně rozsáhlá interní komunikace, protože ten přechod do toho hybridu i po tom covidu je vlastně zásadně jiný, protože během té covidové pandemie jsme byli všichni 100% online a bylo to jakési krizové opatření. Po covidu firmy designují dlouhodobě udržitelné styly práce a to je velký rozdíl oproti tomu covidovému fungování. To znamená, my se potřebujeme naučit efektivně kombinovat práci z kanceláře a práci z domova, a to jak na úrovni týmové, tak na úrovni cross-týmové. A to samozřejmě vyžaduje určitý jakoby sladění na tom, jak budeme fungovat. Dalším z hezkých projektů byla společnost Unika. Zase, jo, proběhla tam vlastně ta naše facilitace té diskuze, jak ta flexibilita bude vypadat, jak ji chceme strategicky uchopit. Ten projekt se jmenoval House of Care and Wellbeing. Tam vlastně bylo ještě zajímavé to, že kromě nastavení flexibility ve smyslu nějaký balance office, home office, tak tam došlo i ke stěhování do nových kanceláří, kde byly sdílené pracovní stoly. Takže zase popis pravidel toho, jak budeme fungovat v těch sdílených kancelářích, jak vlastně se zajistíme, že ten prostor je dostatečný a že každý tam má to místo v momentě, kdy ho bude potřebovat a tak dále. Takže tohle to jsou teď kroky, které my děláme. A velmi často je to provázeno nějakou jako intenzivní komunikací a jedna z našich velkých rolí, krom toho nadizajnovat vlastně to správné řešení a
facilitovat tu interní diskuzi, jak teda budeme fungovat a sebrat na to validní data, tak je vlastně i pomoci komunikovat. Takže často výstupem naší práce jsou nějaké komunikační materiály. Tady zrovna nějaké ukazu, které potom vlastně používá ten klient k osvětě, k informovanosti těch zaměstnanců. Tady jste viděli Fortunu, teďko třeba tady vidíte úplně jiný materiál. Ten byl zase použit pro Uniku. No a taková specialitka v tom našem snažení, a to jde velký dík tady za Jančou, že nám dali důvěru, tak byla právě spolupráce s Vodafonem, kde už jsme prostě vykročili do toho třetího typu té flexibility. A to je vlastně to plošné zavedení částečných úvazků. Já pak nechám Janču o tom říci více, nicméně především naše role tady v tom projektu byla zase pomoci vnést do toho nápadu pravidla, vlastně nějaké jako návody, jak fungovat efektivně, jak řídit týmy, jak spolupracovat ve firmě v momentě, kdy my se rozhodneme plošně nabízet částečné úvazky. Jo? A tady vlastně jeden z celkem zásadních kroků bylo, myslím, jako jednak to naše ladění na úrovni HR a nás, vlastně pochopit, co je důležitý v tom projektu ohlídat, aby se to jako nerozeběhlo a lidi neměli pocit, že jako to není pod kontrolou, ale naopak hodně dobře pomoci manažerům zorganizovat se, jak řídit výkon, jak řídit čas, jak řídit ty týdenní rutiny v týmu v momentě, kdy tam budu mít ne jednoho, ale třeba několik lidí na částečný úvazek a jak to vlastně udělat, aby to celé fungovalo. Takže jsme vytvořili něco jako zlatá pravidla. Následně jsme udělali webináře a různé jako inspirativní komunikace do firmy a Janče pak poví více detailů o tom, jak jim to funguje u nás. Teda u nich. To, co si myslím, že je důležitý říct, tak my pořád jsme, a tohleto číslo všichni znáte, takže vás jim nějak neoslním, jsme poměrně nízko, tady Česká republika 4,9% částečných úvazků proti nějakým OECD datům, takže jsme pořád dole. To, co je dobrá zpráva z mé strany, co můžu říct, je, že celkově zaměstnavatelé se posouvají v tomhle ohledu a my už teď děláme poměrně dost analýz proveditelnosti zavedení částečných úvazků, takže jako jdeme dopředu rozhodně. Myslím, že to celé diverzitě prospěje velmi. A zároveň je samozřejmě nutný říct, že nejde jenom o takové ty typické, dejme tomu, skupiny, o kterých se v souvislosti s diverzitou mluví, ale je to vlastně celkově očekávání mladé generace, která očekává mnohem větší stupeň flexibility a důvěry do budoucna. Takže ta kultura ve firmách, věřím, že jsme na začátku, ale posouvá se. A co je samozřejmě ještě jeden ze zásadních driverů těchto změn, tak je i to, že všichni samozřejmě víte o tom stavu na trhu práce, kde prostě chybí kvalitní kandidáti firmám. A myslím si, že hodně zásadní čísla právě tady například ze společnosti LMC, ale někteří naši klienti si nechávají dělat svoje vlastní průzkumy, protože nevěří těmto datům, tak přestože si je nechají udělat i sami interně na zadání své vlastní marketingové agentuře, tak vlastně dostávají úplně stejné výsledky. Vlastně dneska přetáhnout člověka se podaří buď díky výraznému navýšení mzdy, anebo díky větší flexibilitě a díky jakoby více volnosti. Jo? Takže to jsou ty další důvody, proč se to vlastně děje. A jenom strašně rychle nastíním vlastně ten náš postup, když my pracujeme na tom nastavení takzvaně na míru, tak jdeme samozřejmě od nějakého firemního frameworku, pak jdeme k nastavení směrnic a týmových dohod. A ten třetí krok, na který se často zapomíná, ale my na něm naopak jako hodně pracujeme, tak je pak vlastně o dodržování těch nových týmových dohod. Jo?
Možná někteří z vás čelí teďko tomu, že jste si řekli, že ten home office bude prostě třeba 2 dny v týdnu, ale stejně si lidi berou 4 a takzvaně jakoby není mnoho co s tím udělat. A nebo je to naopak. Ale my vlastně si dáváme hodně práce s tím přeučit tu organizaci, vlastně zavést ty změny tak, aby jsme opravdu fungovali tak, jak jsme si řekli, že fungovat budeme. No a krom těch dat, o kterých jsem mluvila, tak vlastně my, když nastavujeme ten firemní framework, tak samozřejmě sbíráme data, ale je hodně důležité pracovat s top managementem, takže my vždycky uděláme nějaký jako top manažerský workshop, domluvíme se, jak se propíšou ty změny do standardního people cyclu, jo, že není to něco navíc, nějaká flexibilita, ona se prostě musí propsat a často děláme vlastně tu analýzu dopadů, jo, ve 4 oblastech, je to jako celkem systematické analytické cvičení, ale je důležité udělat, než vstoupíme do toho kroku zavádění flexibility. A pak v momentě, kdy máme nastavený ten firemní deštník, tak jdeme do těch týmových úrovní, kde už nastavujeme vlastně nějaké týmové dohody, kolik dní v kanceláři, kdy se budeme scházet v kanceláři, jak si budeme volat, jak si budeme psát, co budeme, jakou agendu budeme plnit z domova, jakou agendu budeme naopak naplňovat, když se sejdeme v kanceláři. Ten tým se na to musí shodnout, což je diskuze, kterou my facilitujeme opět na základě týmového reportu a týmových dat. A vlastně vznikne jakási týmová dohoda. A vlastně celkově, my když pracujeme na zavádění těch změn, tak používáme metodiku ADKAR. Kdo ji znáte, tak super, kdo ne, klidně si ji můžete vygooglit, ale v podstatě jde od nějaké awareness až po reinforcement. Prostě jde o to, konec projektu nastává, když všichni mají nové dovednosti a téma flexibility už není téma. Už to není nic, co řešíme, prostě jsme naučení, fungujeme a je to pro nás normální. Všichni víme, jak fungovat, jsme dohodnutí jako tým a to je ten moment, kdy my odcházíme, protože to je ten moment, kdy vlastně došlo k celistvé změně. Jednak jsou zavedeny nové nástroje, jsou rozvinuté nové kompetence, fungují nové procesy a celistvě jsme posunuli tu firmu i mindsetově do toho, čemu se říká nový normál, jo, nebo ten hybridní nový normál. Tak Jani, já jsem se tady pokusila prolítnout hodně stíhačkou a já bych předala slovo tobě, aby si řekla něco o tom vašem skvělém projektu a pak bychom se mohli vrhnout do Q&A. Perfektní. Tak já teďka tady nasdílím taky krása. Když tak, jestli mi pak jenom někdo kývnete, že vidíte a asi klikám, že jo. Já jsem nedávno školila nováčky, já jsem tady vesele klikala a na konci, jak jsem se nezastavila a nepustila nikoho ke slovu, tak mi řekli, že to bylo zaseknutý na prvním slajdu, takže to byla taková jako vtipná historka po půl hodině mluvení. Jani, díky moc, Zdení, děkuji moc za ten úvod. A já vám teďka na sdělení bylo řečeno tu konkrétní, co jsme vlastně udělali ve Vodafonu a proč. A jsem ráda, vlastně jak podtrhuju i ty věci hodně, které vlastně tady jako Zdenka zazněla. Od ní vlastně jakoby ty věci, které fungují, které pak se nám vlastně v té praxi osvědčily jako i vodítka pro ten náš projekt, jo. Tady jenom k historii vlastně, my jsme vždycky byli pyšní na to, že jsme flexibilitu podporovali formou nejrůznějších programů, například pro rodiče, ještě vlastně před covidem práce z domova, ale samozřejmě to skřípalo, protože možná to zažíváte v vlastních firmách, ta obava těch manažerů a takové ty otázky, a jak budu vědět, že ten člověk funguje, že pracuje, když ho nevidím na pracovišti, tak s tím jsme se samozřejmě i potkávali častokrát. Ještě před covidem jsme věděli, že budeme muset trošku změnit i to fungování v práci a ptali jsme se lidí, jaký byl ten ideální poměr a ze zpětné vazby vycházelo, že vlastně 2 až 3 dny by byly pro ně ideální pracovat mimo právě kancelář a nějakou soustředěnou práci.
Do toho rychle přišel covid a ten přístup k flexibilitě se neskutečným způsobem akceleroval. Myslím, že nebýt covidu, tak to, kam jsme se dneska dostali, by nám tady trvalo řadu dalších let, než by ty firmy byly v dnešní situaci a najednou vlastně všichni jsme fungovali z domova a nějakým způsobem to šlo a ty firmy s tím postupně pracovali. Co jsme si vlastně potom řekli po covidu, co teďka dál s flexibilitou. A my jsme měli data z trhu, který nám říkali, že například mladí lidé, když koukají po práci, měli jsme k dispozici nejrůznější, jsme pracovali teda s britskými hodně průzkumama, tak třeba 90% z nich říká, že chtějí flexibilitu v další práci, 80% žen, na tom 50% mužů. Zároveň, že hodně lidí říkalo, že jim flexibilita umožňuje být daleko více efektivnější. Věděli jsme z těch průzkumů, jaký tam jsou benefity v té flexibilitě pro firmy. Větší půl talentů, větší diverzita a tak dále, takže ty výhody tam jsou samozřejmě nesporný. A zároveň jsme se koukali na to, co vlastně už máme zaimplementováno. Takže jsme si říkali, jasně, funguje u nás už vlastně práce odkudkoliv z České republiky. Co funguje, jsou takový ty neformální flexibilní hodiny, to znamená, když si lidi potřebují během dne vyzvednout děti z kroužku, věnovat se něčemu jinému, pak si to vlastně nadělají po domluvě s manažerem v pozdních hodinách. Samozřejmě, pokud to není nějaký směnný provoz, kde to není možný, tak ale jinak v těch ostatních případech to funguje a kam dál. Měli jsme zároveň i nějaký data k dispozici, které mluvili o právě zkrácených úvazcích. Jak už tady padlo, jsme poměrně na tom procentuálně nízko. Evropská unie je také po 20%. A ty signály z trhu tam byly. Čtvrtina lidí udává, čili 25% pracovníků říká, že by radši pracovali na zkrácený úvazek i za zkrácenou vlastně mzdu. A zároveň víme, že už to není pouze přáním rodičů po rodičovský mít formu zkráceného úvazku, ale i třeba lidé před důchodovým věkem říkají, že by v té práci zůstali díl, pokud by ta možnost zkráceného úvazku byla. A ta firma v tom vlastně může ještě získat tu unikátní znalost, ty dovednosti těch lidí, kteří pak třeba můžou využít nějaký mentoringy. Mladí lidé, samozřejmě do toho pak IT profesionálové, kteří třeba se věnují dalším projektům, takže napříč tím trhem práce ta potřeba těch zkrácených úvazků vlastně prochází celým spektrem profesí. V praxi jsem tady měla i třeba kolegu v IT, který, nebo ve správě majetku budov, který vlastně nastupoval zase z nějakých třeba rodinných důvodů na zkrácený úvazek. Takže ten signál z trhu tam byl veliký, zároveň jsou a vždycky ve firmách, když se nějaká změna prosazuje, tak vím, že se s tím setkáváte určitě, vědět ty čísla, vědět ty best practices, takže jsou pak i na trhu různé statistiky, o kolik třeba se vám zvýší počet uchazečů na ty pracovní místa, pokud třeba tam podpoříte ty nejrůznější formy flexibility, zkrácených úvazků a tak dále, takže i to byly čísla, se kterými jsme pracovali, když jsme ten projekt interně u nás představovali. Takže všechno nám hrálo do karet s tím, že flexibilita je správná věc a že jít tou cestou těch zkrácených úvazků a doplnit si vlastně tu pyramidu té flexibility, protože ta flexibilita je takový pucle, který vlastně skládáte dohromady a ta krása v tom je v té variabilitě, v tom, že si vlastně každý z těch lidí může vzít, co právě v tom čase je pro něho důležitý a co mu vlastně pak napomůže líp zvládat tu práci a ten soukromý život. Takže jsme v červnu 2001 řekli, že všechny pozice u nás jsou možné na zkrácený nebo na plný úvazek za flexibilních podmínek a zároveň, že je u nás i možný ten zkrácený pracovní týden, kdy vlastně těch 40 hodin dáte do 4 pracovních dnů. To, co média nazvali, myslím, že to bylo ve Forbesu, ten titulek evolucí na trhu práce, tak vždycky říkám, nebo revolucí teda, tak já vždycky říkám, že to byla taková přirozená evoluce vlastně toho, co už jsme měli nastavenýho a jenom jsme se vlastně ptali potom kam dál. A ta cesta samozřejmě nebyla tak, že by to druhý den všechno fungovalo. Nejdřív jsme si potřebovali zjistit nějaký data od kolegů, kolegyň vůbec po firmě, jak na tu změnu budou reagovat, co potřebují, kde jsou ty největší obavy, takže jsme si dělali dotazník na všechny kolegyně, kolegy, kteří na zkrácený úvazek už v té době fungovali, abychom zjistili, co funguje, co naopak nefunguje, na co se musíme zaměřit, jaký tam jsou obavy a tak dále. A ptali jsme se všech manažerů. Asi není teda překvapivý, že největší
nejvyšší MPS, takže největší procento těch doporučujících lidí byli ti, kteří sami fungují na zkrácený úvazek. Takže tam byla ta osobní zkušenost a to byli ty největší promotéři. Pak následovali manažeři, kteří měli zkušenost s někým ve svém týmu a největší obavy měli samozřejmě manažeři, manažerky, který nikdy nikoho na zkrácený úvazek nevedli a měli teda obrovské obavy. Takže ale zároveň ty obavy pro nás byly hodně cenný potom vlastně v adresování těch témat v těch podpůrných materiálech nebo během těch vlastně třeba toho webináře, těch školení a tak dále. Takže tam byl celý vlastně blok nějaké podpory z naší strany, ať už směrnice, nějaké Q&As, právě zmiňovaná příručka, na které jsme vlastně pracovali s týmem Zdenky, kde samozřejmě nechybí nějaké úvodní slovo CEO, takže důležitost vlastně celého toho tématu vždycky zastřešená nejvyšším vedením je hodně důležitá. A pak vlastně konkrétní tipy, jak zvládat nejrůznější témata v práci, když vlastně jste manažer, anebo i kolega, kdy vlastně v týmu fungujete na zkrácený úvazky. Série vzdělávání, nejenom právě jak pracovat s těmi zkrácenými úvazky, ale vlastně nám to zase šlo do celkového konceptu vlastně té hybridní práce. Takže zároveň i podpora technická těch lidí a tak dále, celá řada opatření. Kariérní video. Já hodně věřím v tu autenticitu, když vlastně sdělujete příběhy a ty vaše programy, které zaměstnancům nabízíte skrze reální příběhy kolegů, kolegyň, takže jsme natočili video právě s kolegyní, která funguje na ředitelské pozici, funguje na zkrácený úvazek. Takže je to příklad, že ty zkrácené úvazky můžou fungovat i na hodně vysoký úrovni v té organizaci, že to není třeba jenom řešení pro třeba specialisty a vlastně vyvrací to ty předsudky spojené s tím, že pro lidi v seniorních pozicích tohle řešení není. A pro mě tenkrát osobně byla hezká zkušenost, když jsme tady měli před rokem lidi z Londýna, kolegy nebo nejvyšší vedení na pravidelné review a já jsem si pozvala právě ty reální příklady z biznesu a vystoupila tam právě kolegyně, která z začátku byla i veliký detraktor toho řešení, protože to předtím nezažila a přišla tam vlastně se svými kolegyněmi 2, který díky tomu programu nabrala, který fungují na zkrácený úvazek a vlastně odvyprávěli tam tu jejich cestu, takže i vlastně ta autenticita toho příběhu tam byla veliká. Tam vlastně jsme se dostali, tak v současné době máme 20% nástupů na zkrácený úvazek a 1/5 z těch nástupů tvoří muži. A pro mě je to vlastně silný číslo v tom, že je to 20% talentů, kteří z těch výběrek vešli jako ty nejlepší a pokud bychom inzerovali pozice pouze na plný úvazek, tak oni by se třeba ani nepřihlásili a my bychom o ně přišli. A i vlastně, když pak máte na pohovoru toho kandidáta, který fakt tam jako září a je ten nejlepší, tak i ten manažer se snaží nastavit ten tým, to fungování, tu práci přeorganizovat tak, aby vlastně toho člověka v tom týmu mohl uvítat. Takže obrovská prostě samozřejmě radost. 20% je velký číslo a jak říkám, ti lidé by nám na ty pozice nereagovali nebo by třeba vůbec nastoupili, bychom o ně přišli. Takže myslím si, že v tom dnešním světě, kde tady o ty talenty bojujeme, protože nezaměstnanost velice nízká na českém trhu, tohle zase může být nějaká konkurenční výhoda. A úplně pak tady závěrem jenom nějaký summary, pokud byste uvažovali o podobném řešení ve vaší firmě, tak určitě klíčová věc podpora nejvyššího vedení. Je to cesta, kterou jdeme bez výjimek, podporujeme i použít vlastně při nějakém promu toho programu zástupce vedení. Externí partner. My sami nejsme experti na flexibilitu, proto vlastně ta spolupráce právě s FlexJobs pro nás byla hodně cenná v tom nastavení, v té přípravě těch materiálů. Zároveň byly důležité i ty insighty právě těch kolegů, kolegyň, podpůrné materiály a zároveň i nějaká osvěta vlastně na frontliny, aby vlastně mohli, čili rekrutery, business partnery, aby mohli pracovat třeba s těmi počátečními obavami těch manažerů.
A zároveň, co jsme se i snažili, tak aby manažer, když dostává profil těch lidí, tak aby vlastně nevěděl, kdo tam třeba uvedl, že by měl zájem o zkrácený nebo plný úvazek, tak abychom třeba předešli nějakým jako příkladným předsudkům, aby vlastně ten člověk, když vidí na pohovoru toho člověka, tak vlastně sám se přesvědčil o tom, že třeba tohle zrovna je ten jeho nejlepší kandidát, protože pak už daleko snadněji se nastavuje právě to fungování v tom týmu, přeskládání té práce a tak dále. Já bych Janí doplnila ještě jednou tady puntík na ten seznam a to je ten vnitřní bojovník, jo, jako ty prostě. Já vidím ty projekty nejúspěšnější, který mají toho vnitřního bojovníka v té firmě, který se prostě rozhodne, že to zavede a jde i přes ten odpor, protože samozřejmě je to téma a to nikomu z vás nemusí vyprávět, který nejde hladce. A na tož pokud se chce udělat pořádně, tak nejde hladce, protože má hodně podporovatelů, ale má zároveň hodně odpůrců a musí pracovat se strašnou spoustou strachů a předsudků. Takže ten poslední puntík na tom seznamu a z mýho pohledu hodně důležitý je ten vnitřní vlastník, což tady ve Vodafonu byla Janča s Magdou a Jana to jako hodně vybojovala. Takže gratulace velká tobě. Děkuju. Samozřejmě a opět zpátky, jo, bez té podpory vedení by člověk mohl bojovat, ale nevím, jak nakolik vítězní by to tam bylo. Já vám strašně moc děkuju.